ty švejn. Brásky. SOS. Kamac. Hej, žabák. Hej, tam je ten druhej. Mami, máš velkou hlavu. Já tě fakt zapiju. A proč já to musíš být vlastně? Já už nebudu zpívat lát, že má velkou hlavu, aby se panna. Jak pytel od banánu. No to se taková písnička. Jo, a jak by to od banánu? No fakt. Tam chci taky být natočná. No fakt, tam je, no. Natoč tu její velkou. Už tam jsem. No už dávno. A to budeš zase mávat, jo? Ne. Řekni něco rozumího a smysluplný. Jsme na hotelu belvede.cz. Vítáme vás, loučíme se, naschledanou. Teď ty. Já nic mluvit nechci, už se vyčerpám. Počkej, tam je ten. A prosím, jak bys z nás mohla být vyčerpaná. Ale ty tam bude hezky vidět. Ale ten černý. Který červený? Ty ani, no to se ze mě děláš normálně srát. Slyšela jsi, co říkala? Protože říká, že tam bude vidět hezky ten černý. A ona, který červený? To je normálně psycho s vámi. Kožek, běž kafe. Nevypíchni si okolžičku. Zuck, dí, das, ger. No tak se báv, já to budu držet. Výměna. Taky máš milku. No a teď něco řekni ty. Musí mi ty smradí, je sero. Ale jinak jim mám ráda. I love you. To se spocelám všude.